Rozhledna slunečná tyčící se nad městem Velké Pavlovice, do toho scenérie západu slunce a k tomu příjemný teplý večer. To samo o sobě vybízí k romantickému večeru. Když se ještě rozezní zvuk country kapely, málo kdo vydrží sedět a tak během krátké doby je prostor pod rozhlednou zaplněn tanečníky. Kde se vzal ten nápad uspořádat country večer na takovémto atraktivním místě? My pořádáme každý rok country večer pod rozhlednou slunečná, protože si myslíme, že je to náramně romantické a všem se tady většinou líbí, když nám vyjde počasí. Městská knihovna Velké Pavlovice pod záštitou města a Přátelé country, což je taneční spolek takových skoro seniorů, jako jsme my. Čí to byl vůbec nápad něco takového uspořádat? Asi můj. Já nevím, jak bych to řekla skromněji. Městská knihovna Velké Pavlovice dostala v roce 2018 cenu Jihomoravského kraje za nejlepší komunitní práci, takže to tam asi patří. Jaké na to máte ohlasy od lidí? Ohlasy náramné a letos jsme hodně překvapení, protože přišlo hodně velkopavlovických občanů. Byli jsme zvyklí, že nám příliš nefandili, že jich tu moc nebylo, ale dneska je to přesně naopak, méně turistů a více velkopavlovické veřejnosti, takže jsme spokojení. Spokojení byli hlavně návštěvníci, kteří se vesele bavili, tancovali a užívali si nádherný večer. Už vyplouvala Džambi, už vyplouvala Džambi, okamžik Marijen, než poplujem dál. Naučit se country tanec není nic jednoduchého. Přátelé country Velké Pavlovice se podílejí na celém večeru a samozřejmě, že se rádi pochlubí svými tanečky. Naše skupina je vlastně od roku 2009, kdy jsme se sešli jako přátelé z různých vesnic z okolí, který jsme chtěli prostě si zatančit na country bále a nevěděli jsme, jak na to. Takže jsme se domluvili, že teda začneme zkoušet tanečky, že si pozveme nějakého lektora, začali jsme to zkoušet, začala jsem se učit já, začali jsme se učit vzájemně, začali jsme se scházet, chodit na semináře country a tak to celé vzniklo, že jsme se dali dohromady a podnikáme všechny možné akce. Tady jsme vlastně v kraji, který je znám folklorem. Proč zrovna country? No, protože to tady chybělo. Chyběl ten jiný pohyb. Mezi náma jsou i tanečníci, kteří tančili folklor a přehodili se na vlastně country. Protože country to je vlastně všeho chuť. To je vlastně i svým způsobem folklor. Jako takový, jako to, že tančíme párový, line tance, solo, tak jak kdo může. Chybí nám chlapi, ale... Celý večer byl v rytmu country tanců, dobré zábavy a setkání přátel. A o tom to vlastně všechno je. Potkat se s přáteli. Všechno tohle, co vlastně vzniklo, tak to je hlavně přátelství. Protože bez toho přátelství a bez toho, že bychom si rozuměli, to nejde. A přátelství vzniká vlastně celou republikou, protože máme přátelé v Chrudimi, v Třebíči, kolem Prahy, v Šumperku, v Ludov, prostě všude, kde se podíváte. Vy jste říkala, chybí nám chlapi. Zkuste je pozvat, zkuste jim říct, ať za vámi přijdou, ať se nebojí. Ono to je, myslím, že těžký, protože muži, když nechce, tak nechce samozřejmě, ale jako kdyby měli zájem muži v okolí, v blízkém okolí Velkých Pavlovic za náma přijít se učit tance, country, tak jim zaručujeme, že u nás je zábava, smích, prostě přátelství jako takové.